Takže na zdraví, vítám vás u svého dalšího videa ze hry Dead by Daylight a konečně už jako můžu natočit nějaký video. Pokoušel jsem se natáčet Dead by Daylight s Bendikem, bohužel asi 6 videí, který jsem měl natočený, tak já jsem se na nějaký typ mezi těma prvníma nekoukal, jestli jako jsou v pořádku, tak jsem točil. A pak když jsem dotočil, tak jsem zjistil, že se úplně celý obraz seká, takže jsem to musel odstranit a musel jsem si přeinstalovat OBS-ko, protože mi nějak blblo a kompletně úplně předělaný, než co jsem ho používal dřív, takže jsem se tady trošku pral s nastavením. Každopádně mám pro vás připravený nějaký videa a mluvám se, že ještě trošku kašlu, ale ještě z toho nejsem úplně venku. Každopádně teď budu hrát pár her za Dwighta, protože snažil jsem se nahrát něco za Ace, ale nevím, no, teď mě už docela omrzel a začal mě trošku bavit Dwight, tak jsem se začal expit. Nicméně, jak si můžete všimnout, tak mám třeba Fang Min, kterou jsem měl na prestiži 1 a myslím, že 47. level nebo nějak tak, tak mám na levelu 1 a ještě někoho jsem měl trošku vyexpenýho, jo, Mac jsem měl, myslím, že měl na 37, teď nevím. A Killery mám taky resetnutý, protože mi to Dead by Daylight vyhodilo nějaký konec uživatelské licence nebo něco takového. Nějaký bug prostě mi tam vyskočil. Já jsem dal accept a kompletně mi to vyrušilo všechen progres, takže mi to vyresetovalo blood pointy, tady ty iridescent chardy, levely, perky, offeringy, prostě úplně všechno mi to vyresetovalo, jako kdybych tu hru koupil a začal jsem jí teprve hrát. Tak jsem napsal na podporu, tam mi napsali, že na to pracujou, že s tímhletím mají teď hodně jakoby práce, že to řeší u hodně lidí, že se jim vynuloval progres. Každopádně už je to tak 10 dní a ještě mi neodepsali, nebo napsali mi, že už mě řešej, ale už je to tak 10 dní a ještě mi nic neodepsali. Každopádně kamarád mi řekl, že on na to čekal asi měsíc, než mu dali body aspoň za to, že mu to sebralo progres, takže já budu muset taky počkat a doufám, že mi to jako vrátí, protože bych nerad ztratil nějakých 130 hodin nebo kolik jsem měl jakoby na ty levely, tak nerad bych tolik hodin jakoby ztratil jen to, že oni měli prostě nějakou chybu v té hře. Každopádně přesuneme se do hry. Hraju tam s Kirem a ještě s pár lidma, takže doufám, že vás bude video bavit a užijte si to. O čem se bavíte, kurva? Taky nevím, o čem se baví. Bronizy hraje zítra dobrodu jedeš taky. Co tam budete dělat? Bruny jede na turnaj pingpongu. Jo, vlastně jo, mě to říkal. To je turnaj pingpongu. Nebo ticho, teď děláš turnaj leda, tak ve spaní. Okay, turnaj basketbal, kámo, ve jsme. Basketbal, no, ten mám rád, jako rád. To bude třetí v kraji, kámo. Takže je úplně nepříznivý podmínky mám. Jo, já taky. Ha, ha. Je! Máš malý trej. Co já? To je pozerám! Letterface to je, by the way. Super. Takže má 205 a ještě Letterface. No, ano. To chceme. To je tak, když chceš dát děcko za každou cenu. Když máš špatný internet, tak si koupíš Letterface. Je! Když máš špatný skill. A internet taky. Ty jsi trapný. Kira, on jde po tobě. No jasný. Tak ho odveď. No rád bych, ale vole, nemám kámo. Tak si toho já. Odveď. Ještě, že mám ten bond, jo, teď na tebe můžu hřeba. Odnesl se světa. Kurva, ty nejde to mě vede! Opane, křivej, já to je ďaplák. Proč se čížete u mě, dáhne? Ďaplák. To je dobře, já už mám gen v půlce. A je to v píči vážení. Vy jste nějaký horor, tak já jsem nevím. Jo, ty jsi byl tak divná panenka, ha? Dobře, že tě nepotáhne ke mně. Co, umřela prostě. Jo, ty jsi byl ta divná panenka. No a jdu asi sklepat, jo, ale já to nevidím. No tak je talking about. A na to je ta pán. Tam mu nastihnu utéct, hej.
Uteč mu. Ne, nevděčná děvka. Ne, to byl kurva fucking milimetr. Lol. What the fuck? Takový bum bum. Chudák, teď se tam bude točit do kolečka jak káča. To byl Bérov nakopávač, víš. Ty jsi vesklepal. Ano, tak. Já si to vůbec to neříkám. Tuhle. Já jsem zrovna tryhardil v opravy. Wow. Auto mechanik konfirm. Já jsem ho viděl, je tady u mě na kopečku asi byl. Ej, tu se jako jdi nedělá. No, prvo ani regenerát. Hele, to bylo tebe, jo, kámo, do toho sklepa. No, to bych nedělal, ale to někde popíš. Aha, tak si vemu to ten. A komu jste někde čekat a pomoct mi? Jako to se, tam ještě kde se jete, kurva? Jsem jo. Tady, ale bobíhá barák. Ale tebe prdím, já jdu hledat, Jan. Já už jeden opravuju. A jsi pěkný se kamarád, ale už neslyším, že by byl u mě. No a slyší, že mě serou. Jsem tady už. Jo, jediný kamarád tady. A je, už je tady zase někde. On mě viděl. Ups. Hello there. Komu to tady bouklo? On to se ti nezdálo. Ježiš, teď se mi tady zbláznul. Běžte pro něj. Jo, už jsme na cestě. Jo, už jsme na cestě. A to ten generátor, vole, jako polovujou. Vy jste sobci, ale. Těcha boj. Ne, my chcem jenom body. A jo, to byste říkal sobec, nevadí. Jo, já tady budu věřit celou hru, ty vole. Ti pomoc nejdu, protože... I want to die. Protože... Já, no, my jsme kamarádi. Ahoj. Nice ma. Jo. Ahoj. Tak my jsme kamarádi, utíkej. Však jsme to, ty vole. Proč jsem spolu tak ne? Tak pečám, já tě tady... Já pracuju teď ne, v hlavní noze. Ne, tady já. Jaro. Jaro. No? Těmhle tím jsme se teď skončili, jo? Okej. Okay. Lol. Neopravíme, opravíme velký hovno. Někdy jeden se oddělte a pojďte pro mě. Já půjdu, ale... Já už tady háknu. Ty už jdeš? Jsem na cestě. Duchem okay. Si, Kai King! Tak já jdu opravo, já tady jinam. Ale chodí tu kamarád s maskou kokota. Jeden ho na vyjde. Já už ho bejtím. Už ho bejtím, už ho bejtím. Bejtím. Já bych kam jdu, ne, on se vrací. Já jdu opravo úplně přes celou mapu, jo to. Ale tak já jdu za ním, jdu po mě, jdu pro něj! Sondaj ho mě. Sondaj ho, sondaj ho, je dobrý. Jde zpátky, ne, nejde, pojď mě čej své. Sondaj ho a buď dobrý. Ježiš, Maria to mě nehypl. Nabij se. Slyším ho. Jaj. Jaro, nechceš opravit ten generátor? Já ho jenom neslyším, já ho nevidím. Já mám ho, budu mít půlce teprve, no. No když tady je hned za náma, že je to. Bra. Já potřebuji exit, už já nemám žádný body. To si budem. A taky nám žádný bude, já jsem opravdu musím, že ho bude generátor, to jsem si jistý. Já jenom opravdu pár dědů, no, taky nemám bod. Jak se chtěl to s tím generátorem? A ve tři čtvrtě. By to chtělo, abyste něco dělali. Mě to čísoval asi dva roky už. Já se snažím. To mě čísoval na začátku. On je docela špatný ten týpek. Je. Já vám se nějak není trochu let. Hraje Leatherface. Get that generator! Už bude, nemůžu za to, že mi nepadají skillčeky. Čau. Take me off, please. Tak jednomu generátor, teda o exitu. Nejde. U mě furt campy, come on. Ty campy? Jo. Jo, asi vidím. Tak jako předtím Kubu, to je stejně. Jdi tady okolo. To já ho vidím, no. Plný, ty teď tady stojí, stojí, jak tam byl, a zase chodí. Kámo, nech ten druhý exit. Cože? Tak to tě nehytlo, lol. Brej v toho straně. Já bych ti šel pomoct, ale... No, bude u něj. O tvoje kempy, to je. Come on. Slaboch. Slabko to je. Kokot to je, žádnej slabko. Slabý kokot. Proto je u tebe, co? Jo. Já už nechcu.
Vyser, mě se to nelíbí. A já bych měl tady Kirihu. What? A pro... Oops. Sorry. Ale dobrý, běžte pryč. My bad. Ježiš, už mě viděl. Pojď. Já chci body. Já taky. Jo. Sedne na to! Run! Au. Mě ukradla karničku. Mě se ukradl dvojkový ten. Toolboxík. No. Oh, ranka, S. Já mám taky tak dobrý. To byl jedenáctkovej killer, jo? Tak to byl zase špatný, jako. Musela si teď začít hrát toho killera, ne? Tak musím říct, že tato hra byla celkem super. Byla teda docela dost rychlá, což jako některé hry trvají ještě jako kratší dobu, některé trvají třeba i 6 minut. Když chcípneme, tak třeba i 2 minuty. Každopádně některé hry trvají třeba i přes 20 minut, kolem půl hodiny. No. Tak tahle ta hra byla jakoby rychlá, protože teď jsme jakoby chytli celkem lovskýho killera, který to za něj moc neuměl. Každopádně kempil, no, což bylo jako docela návrat. Ty killeři, který kempějí, tak ty jsou největší oslený v zadku, prostě jako ty killery nemám rád. I kdyby prostě neměl mít žádný kill, tak jako aspoň body, to nechápu, proč killeři musí kempit, jako úplně trapáci to jsou prostě, no. Každopádně hra byla super a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Takže nezapomeňte dát like, odběr, plus bych byl rád, kdybyste se kouknuli na moji fanpage, kam dávám informace, a nebo na moje nové webové stránky, které mám na začátku videa v kartě, anebo na kanálu, tak tam mám odkaz na webové stránky. Takže jsem rád, že jste se na to video podívali, doufám, že vás bavilo a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím zdar.